Tak jdeme na věc. Vyjíždíme směr centrum. Post a po projížďka. Cílem je Karlův most. Věřím, že v této bandě ho dáme. A jestli tam bude tolik lidí jako tady na Níškově, tak to se zvládneme. Jdeme na věc. Já ne teda. Ale chystal jsem se na to už dlouho, tak jsem si říkal, že jako nevyužít tuhle příležitost by byl fakt hřích. Vstříc pražským dobrodružstvím. Kudy chceš, tady tudy nebo tam zadem? No, jasně, klidně. Tak já myslím, že můžeme, ne? Tak co, jdeme před prázdnej Karlův most. Jdeme, jdeme na to. Já čím si dáme cenu i to rentno. Myslel jsem, že to přijde rychlejš teda. Ale to nevadí. Tyhle, ne, jenom mají nával. Virus, nevirus, všichni na kamu post.
A už jdou pořád. OK, jdou pořád. Tak kam dál? Nahoru na hrad? Můžem. Jdeme na to. To byl úhybný manévr před těma měšťákama. Kolem americký ambasády, ale tam budou prohlížet jedno kouky ještě, ty vole. Jedou za náma. Jo, tam, OK. Offroad! Petřínský offroad! Jo, jo. Pěkně. Tak nějaká vytečka. Sledí. Pivo. Na co bych chtěl dělat bejt ještě? Jedete nebo vedete? Tohle je parádní pražský okruh, to měli tam jste jeli. Moc ne. Výborně. Zemane, Zemane, vylez na poslední šop! Ještě, nebát se. A pozdravíme elektrickou jednokolku. Za EUC Bohemia Riders. Kde jste? Malkovecké náměstí. Verichův dům. Čau jen do Verichu. Pohádky byly výborné. Nazdar, tak jsme se potkali. Nazdar. Já se nebojím moc, ale můžeme na zlovo. Čau. Michalská ulice.
No, tak jak vidíte, ta Praha zase tak úplně prázdná není. No, takhle se trénuje na to couvání. Srážka? Zvládli jsme to. Ale nikde, žádný ty policajti. Ale ani jeden. Pozor jo, pozor, sloupky. Tak to vypadá, že to můžeme dát i po té pěší zóně. Tyhle. Tak a nejhorší část jízdy. Pěší zóna. Ale vzhledem k tomu, kolik jsme viděli policajtů někde, takže to bude asi dobrý. Věc. Tak to? Ne, protože ten nás má na háku, tenhle. Nahoru, po Vinohradský. Čau. Tak jo. Aha, tak jo, tak čau. Tak já jo.